23. a 24. září proběhly v Líšni komunální volby s výsledkem 12 mandátů pro uskupení Váš starosta a občané pro Líšeň, 5 mandátů pro uskupení Společně ODS a TOP 09, 4 mandátů pro ANO 2011, 4 mandátů pro Sousedé z Líšně, 2 mandátů pro Lidovce a Nestraníky a 2 mandátů pro uskupení SPD, Trikolora, Moravané a Nezávislí. Po jistě vyčerpávajících 8 týdnů trvajících jednáních o budoucí koalici byla dnes téměř symbolicky 24. listopadu schválena nová koalice. V čele Líšně tak zůstává starosta Břetislav Štefan za uskupení Váš starosta a občané pro Líšeň, první místo starostou se stal Jan Skotal z ANO 2011 a druhou místo starostkou se stala Alena Stejskalová, rovněž z vítězného uskupení. Po 8 týdnech poměrně složitých jednáních se nám podařilo v Líšni ustanovit funkční koalici. Jednali jsme se všemi a našli jsme řešení. Myslím si, že dobrou zprávou pro Líšňáky je to, že budeme pokračovat v projektech, které jsme započali. Já se budu věnovat Rokli, připravujeme nový park Houbalova, dokončíme modernizaci bytů. Budeme se věnovat instalaci fotovoltaických elektráren, které mají přinést úspory pro naše občany a pro bydlení v Líšni. Jsem rád, že na dnešním zastupitelstvu se podařilo uzavřít odpovídající koalici, která nám dává naději, že dokážeme splnit to, co jsme slíbili našim voličům a budeme moci vlastně tyto sliby naplňovat v budoucím volebním období. Jako místostarostovi mi byla svěřena péče o zeleň, bezpečnost a dopravu v městské části Líšeně. Máme za sebou složitá jednání a já jsem měla poprvé možnost být členkou vyjednavacího týmu. Jsem ráda, že se nám podařilo vyjednat tuto koalici a já z pozice místostarostky budu zastávat gesce školství, sociální oblast a nebytové prostory. Nová koalice před sebou má 4 roky trvající volební období, které ve stávající turbulentní době rozhodně nebude jednoduché.